Takže zdarec lidi, dneska to bude první díl ze hry World Soccer Champs. Je to fotbalová hra podobná EA FC24 jenom na mobil a my zkusíme opravit Manchester United. Takže tady je Manchester United, ten má jediný koupený, stál mě docela dost. Teď převezmeme kontrolu a začneme novou kariéru. Dnešní díl bych se odsimuloval pár zápasů, možná i zahrál a uvidíme. Komise a sponzoři tě vítají v klubu. Cíle sezóny, uhrát úctyhodnou ligovou pozici. No to nevím, podle toho, jak tenhle rok hraje Manchester United, to vám se teďka hodím. A je to špatný, takže Bruno Fernandes do Interu za 57 milionů, už tady máme rovnou nabídky. Jakože Fernandes, toho nebudu prodávat, ale De Ligt. No, to nevím, jak je na to v našem základu, ten je hodně potřebný. Že rozhodně tam nechci hrát Harryho Maguirea, ale jako 39 milionů, asi to beru. Takže Matthias De Ligt byl prodán do Lazia a my přivedeme lepšího stoperu než je on. A bude to možná Bastony, to byste si říkali, že bych to měl udělat, ale bude to hráč Barcelony Ronald Araujo, který je v téhle hře hodně dobrý, tam má 64 milionů, ale Barcelona to odmítla. Dáme 70. A to přijala, takže Ronald Araujo podepíše s náma smlouvu a my ho dáme do základní sestavy. Takže tady vidíte naše hráče. Já jsem vyradáme místo Majina, Zirkeho, dáme místo Maguirea, Shaw a místo Lindehofa. A v finále super poháru s Manchesterem City jdeme hrát teď. No, takže zatím jsme si ještě nevybojovali žádnou šanci. Ale jak vidím, tak oni už mají šanci, já to zkusím zkoušovat a já na to pustil. Takže zkusíme tam hrát spíš Zirkeho na tom hrotu a zkusíme to nějak. No, dobrý. A tady máme první šanci zápasu, nevím kolikátou. Joshua Zirkeze. No, nepovedlo se nám vystřelit na bránu. První poločas prohráváme 1-0. Martinelli tady zkoušel se dojít asi přestupu do City, třeba vím. Ale zatím se nám docela daří. A snažím se něco uhrát, ale André Onana se prostě Matheus Nunes to pustil a tak jsme prohráli v finále. A podíváme se schválně. Augusto přestupuje do Arsenalu, Newcastle United, i Saxena, OK, to je docela dobrý. Martinez fakt z Arsenalu přestoupil. Tady to někde bude určitě. Augusto přestupuje do Arsenalu, tady no. Nico Williams přestupuje do PSG a Arnold do City, co to je za přestupy? No, dáme si tady ještě pár zápasíčků. A hrajeme s Brightonem. Takže to si teď zkusíme uhrát. To je naše první šance. Tohle zkusíme najít Hojlunda. Ten to zkusil.
A zatím jsme ještě nic nepodepsali s nikým. Ale tady běží Rasmus Højlund. Rasmus Højlund střílí první gol za United tuhle sezónu. Takže vedeme 1-0 a zatím to je podle mě velice úctyhodné. Znova Rasmus Højlund uvíče. Zkusí to tam dodribovat. Nepovedlo se to, ale pořád vedeme 1-0. A tady totálně drtíme. A červenou dostal Mazraoui. A z penalty. Ona nás to chytá penaltu. 1-0 výhra nakonec nad Brightonem. 8 v Premier League a dáme si tady teda ještě jeden zápas se City. Ale nevíme, jak to uhrajeme, ale a zkusíme to. A při tréninku se docela. Takže já doufám, že bychom mohli teda podepsat. Třeba nevím, no škoda. Tak a Haaland dává gól proti Unitedu. A jdeme dát poslední gól, nějak to stihneme. No. My to můžeme ještě remizovat. Ale Casemiro je brutálně pomalej. Ještě máme jednu šanci. Rasmus Højlund není tak pomalej. To má docela i dobrou shooting. Nezdále zakončit, takže nakonec prohra 1-0. Já to asi ukončím. Takže zatím zdarec.